Ale to je to je ta vedle někdo, to je teda před sebou. Tak mu poplácej, ať nás jeskyňka, ať nás pustí dál. Tak
sleduju na Twitch, takže to je všechno. Já to musím vyfotit ze zhora, aby to bylo vidět ta velikost. Vypálení oči po nás. Začátek útočného družstva. Ten maňas je jak na tvrdě, jo, nějak. Ale potřebujete tady někoho? Ne. Já budu tady, toto. Teď, obdivovali místní květenu. Co?
ještě potřebuju nasadit masku. Tak co, je tam něco? Není, je to mrtvý všechno. Někde se nám to blokuje. Ticho, popěšně. Proč to mi škrapli? Tam máš dvoumetrový vstup. A teďka už máš tak metr. Tak naše jeskyňka. Jak to? Naše. Ceny. Obejdi mě tady lasím. Kam chceš žít? Myslíš? To jsem rád, že se to měří dokončí. Je tam. Budeš poslouchat. To je skvělý líst s tím, s černýma brýlema, co? Ale. Já tam nevidím celý to, co je naproti mě, tak nikam nevede.
No, hele. Tam. Jedno místo, kde kdyby se půl hodiny odhazovalo. A pak kdyby se overil, tak by se bylo proklouznout a jednou my tam propotkáme. Myslím, že hodně hluboko. Vidím 5-6 metrů, ale cítím, že by to tam mohlo jít ještě dál. Krásná práce. Takže velký otazník. Jo. 13. Pěkný ta hráska z těch synthrů tady. Zdaré expedice. Hlavně, že je to lava, to je pěstný.
Ne. Tady to jde, tady k nám. Já si myslím, že to dělá to pivo. To musí ho dát na pivo, aspoň na chladit, protože poslední je to všechno pod pomyslám. Všechno, přesně. Tak naskáčí ta se pivo. Máš se. No, je to velká a bude čekat tomu hůle. Já pojedu taky. Problém nastal v tom, že jak oni to přetahovali tu šestou šňůru, tak vždycky, když měli 100 metrový smotek, tak to břízli a začali dělat nový smotek. Super. No to je nádhera. Hurá! Tak si to pravdu. A jeho. A bez toho futrálu. Jako trošku aspoň čikmo, aby jsme tam byli taky, viď? No, kdyby jsme tohle dělali vždycky, jak Gino u toho nebude, bude smutnej, vole. Ale to je to. Já ti udělám fotku, abys měl vzpomínku, když jsi ještě měl kameru. Dobrý, něco papála. Vypří sury. To tam, dělej, vole. Musí pomalu, aby se dokázal vracet. Víš co, hele, já tě mrdám, vole. Dej mi to, vole. Procent půl.
Teď jsem měl nohy, jo? Jo, jo. Ale já ti nerozumím, tak jsem nevěděl. Ale on tady nebyl. Gabo, Gabo. Bejka i pro jítě. Máš pravdu, to vybagrovaný. Něco mi tady jen zvuklo. Propast jako tato. Ať to. My jsme se rozdělili. A jedna skupina šla k autu a šla na ten ponor. A ty jako najdou. Tak to ti, jdi to omrknout. Nebude bordel. Tak se na to koukneme. Ty šutry taky budeme asi tahat, veď? Ponor. Zádu kolmej stupínek. Chtělo by to vybrat celý tady. A pak to by se vidělo dál. Já si točím, ty vole. Tak já vím teda, no. Jsi mě na to jít ze zhora, ty vole. Ale když se nasazuje krohle, bude to tady, ty vole. Tak to je tady, tady to jedno.
Jo, jsme se ale nasmáli.